Lidičky, já mám rád pivo. Já taky. Za pivo ženskou bych dal. Aspoň za mě. Ona mě furt jenom říká. No ale co z toho kořaly mám? Stará, nebuď smutná, že mě pivo chutná. Já si dám raz, dva, tři korbele a ty běž do postele. Jednou v životě jsem stonal, k lékaři musel jsem jít. A co pan doktor? A on mě předepsal pivo. Ale jen jedno pívečko pít. Jenomže já jsem na něj vyzrál, tak 12 lékařů šel. Každej mě předepsal pivo. Jen jedno? A já jich svej 12 měl. A proto stará, nebuď smutná, že mě pivo chutná. Já si dám raz, dva, tři korbele a ty běž do postele. Já nevím, kde se to v člověku bere, ten neklid, co žene z místa na místo, z hospody do hospody, vždyť já už lásky.